on the water, coming to the edge, running on the water. Let the river run, let all the dreamers make the nation. Dneska se nacházíme v krásném sále Domovina v Holešovicích a jsme tady kvůli koncertu k 10. výročí jediného českého pěveckého gay sboru Doodles. Moc jsme se těšili, protože ten sál má skoro nejlepší akustiku, co jsme kdy zpívali. A co je na dnešku speciální, je asi to, že se to vůbec koná, protože se to už několikrát odkládalo kvůli zřejmé situaci s covidem a my jsme moc rádi, že se to konečně konat může. Můžeme se těšit na pecky od Doodles, můžeme se těšit i na nové písně od Doodles, můžeme se těšit na skvělého hosta v podobě sboru Lucky Voice Band. Můžeme se těšit na návštěvy dalších sborů, na zdravice dalších sborů, no a hlavně na naše skvělé diváky. Na zajímavou moderátorku, snad ne kontroverzní Ester Kočičkovou. Hoši normálně se zeptali. Tak mě asi někde viděli, ale tak věděli, že mám blízko ke komunitě a tak dále, že by to nebude vadit, naopak, že by mě to mohlo zajímat. A zatím se bavím zpěle. Zdvihni rožku, můj drahošku, však jsme ještě živí. Zdvihni sklenku, můj holenku, než se všichni poblijo. Zaspíváme průřez našeho repertoáru z posledních 10 let. Mnoho našich skladieb z nášho stabilného repertoáru, které už jsou takou našou stálicou, já nevím, například Love Shine a Light. Love shine a light in every corner of my heart, let the love light carry, let the love. Alebo Lion Sleeps Tonight. Ale aj nové kúsky, ktoré sme nacvičili vyslovene na tento koncert od Queenov Don't Stop Me Now. Don't stop me now, I'm having such a good time at all. A sme moc rádi, že se k nám přidruží i bývalí členové a zaspívají s námi písničky, které sbor tehdy zpíval v době svého vzniku. Dokonce máme tady jednoho člena, který přiletěl ze Spojených států amerických, protože chce vystoupit z Doodles. Yeah, I used to be a member of the choir. It's been, I think, 3-4 years now since I moved back to the States. And they asked me if I would come and sing in their anniversary performance. So I said, oh, okay, why not? Mama said pořádání takového koncertu i v normální době znamená stovky, ne-li tisíce hodin práce na přípravách, že když napočítáme i samotné zkoušení, tak to znamená opravdu ohromné množství práce. No a v téhle době to znamená hlavně ohromnou nejistotu a ohromnou flexibilitu, kterou musíme vykazovat prakticky každým dnem. Musí se hodně zkoušet, to je to hlavní, ale samozřejmě je kolem toho hodně logistiky, protože se musí zajistit sál a technika, musí se dělat propagace a prodávat vstupenky a potom nakonec musí být ta atmosféra a to musíme vytvářet my. Je to něco jako investice s docela dobrým výnosem, i když jako naučit se na ten koncert je dřina. My vlastně skoro všechny písničky zpíváme z paměti, takže ona to je dřina, ale jako ten koncert je fakt jako úžasný pocit a všechno se to jako splatí. Náš sbor je ten koncert nesmírně důležitý. Jednak proto, že slavíme 10 let od našeho vzniku, ale jednak proto, že jsme si hrozně dlouho nemohli zaspívat a zakoncertovat. My jsme tenhle koncert vlastně už jednou odkládali z června na listopad. Já jsem strašně rád, že ten koncert teď nastane, protože to potřebujeme i my, i naši diváci, i já osobně, tak se na to opravdu hrozně těším. Je to 10letý výročí, ono to teda ve skutečnosti už 11 let, protože covid tomu chtěl jinak. Co se sešlo pár jako nadšenců a řekli si, pojďme založit teplej sbor. A není to takové to, co většina majoritní populace prostě kritizuje, že je to samé žaškování. A tady vidí prostě seriózně pracující, skvěle vypadající, šikovný mladý kluky, promiňte, jsou tam i starší muži, ale prostě je to pěkný pohled, je to pěkně vybraná hudební dramaturgie a kéž by takových souborů vlastně bylo víc.
Myslím si, že je důležité, že se Doodles prezentuje jako gay sbor. Představuje vlastně takovou, nechtěl bych říct instituci, ale už je stálou součástí pražské kulturní scény. Je to jediný příklad takového sboru u nás v České republice, přitom ve světě takových sborů je více. Je super, že my jako gejovia se nemusíme před nikým skrývat a zatajovat a upejpávat se. Vlastně můžeme být sami sebou. Mezi geji jsem poznala spoustu skvělých mužů, skvělých tvůrců a je to prostě řada originálních osob a já jsem teda u klasických mužů takovou originalitu prostě nezažila. No. Zpívám rád, ale ne vždycky se mi chce. Někdy je to o dřině, někdy je to o odříkání, někdy je to o ztrátě volného času, ale ve výsledku mě to vůbec nevadí, protože za to to stojí. Já jsem někdy za celý můj život až do působení v Doodles v sbore nespíval a zjistil jsem, že zpívat s někým a souznět s někým je ještě lepší, jako zpívat si len tak sám. My jsme moc rádi, že vlastně rosteme, jak početně, tak i umělecky a věříme, že máme před sebou ještě 10 a dalších 10 let zdárného vývoje. A hlavně, aby vydrželi a aby jich bylo ještě víc, protože by jim to slušelo a aby jim to prostě zpívalo dál. Je to takový blbý, ale dalších 10 let, proč ne 20, 30, narodil se prcek.